V zažloutlé složce s razítkem přísně tajné leží fotografie, které nikdy neměly spatřit světlo světa. Krev na stěnách vypráví příběh tak děsivý, že ho vyšetřovatelé raději pohřbili v nejhlubších archivech státní bezpečnosti. Byl to případ, o kterém se nesmělo mluvit. Případ, který otřásl i těmi nejotrlejšími kriminalisty socialistického Československa. Temné chodby starého činžáku v Ústí nad Labem se staly svědkem hrůzy, kterou místní obyvatelé dodnes šeptají jen za zavřenými dveřmi. Nikdo nechtěl uvěřit, že obyčejný učitel matematiky, kterého všichni považovali za tichého samotáře, mohl ve svém sklepě skrývat takové děsivé tajemství. Když jsme otevřeli tu podlahu, nejdřív nás praštil ten zápach, vzpomíná bývalý kriminalista Václav Janda, jehož tvář nese stopy traumatu i po tolika letech. Myslel jsem, že jsem za svou kariéru viděl už všechno, ale to, co jsme našli pod tou podlahou, to nebyl zločin. To bylo peklo na zemi. Když se ráno 15. března roku 1987 nevrátila 17letá Markéta z večírku domů, nikdo netušil, že její zmizení je jen začátkem série událostí, které otřesou celým regionem. Vyšetřování vedlo policii do míst, kam se báli vstoupit i ti nejotrlejší kriminalisté. Takovou brutalitu jsem za 30 let u sboru neviděl, přiznal po letech jeden z vyšetřovatelů, který si nepřál být jmenován. Dodnes se mi o tom zdají noční můry. Ten případ mi zničil manželství i zdraví. Ale nejhorší bylo, když nám shora nařídili, abychom to ututlali. Jakoby ty dívky nikdy neexistovaly. Policejní záznamy mlčí. Novinové archivy jsou prázdné. Jakoby se nikdy nic nestalo. Jakoby Markéta, Petra, Jana a další dívky nikdy nežily. Jakoby jejich rodiny netrávily desetiletí v nejistotě a bolesti. Řekli nám, že Markéta nejspíš utekla na západ, vzpomíná s hořkostí v hlase její matka Marie Horáková. Ale já jsem věděla, že by to nikdy neudělala. Znala jsem své dítě, něco se jí stalo a oni to věděli. Jen nám to nechtěli říct. Co se vlastně stalo té noci, kdy zmizela mladá dívka s celou budoucností před sebou? A proč se stát rozhodl, že některé detaily tohoto případu musí zůstat navždy skryty? Pokud chcete znát pravdu o nejděsivějších zločinech československé historie, o případech, které byly tak šokující, že je úřady raději zamkly do trezorů, odebírejte náš kanál. Kolik dalších nevinných obětí muselo zemřít, než policie konečně přiznala, že v našem městě se skrývá něco mnohem horšího než obyčejný vrah? Toto je příběh o zlu, které se skrývá za zdmi obyčejného panelákového bytu. Příběh o systému, který selhal při ochraně těch nejzranitelnějších. Příběh o případu, který měl být navždy zapomenut. Jindřich Novák se narodil 7. dubna roku 1940 v malé vesnici nedaleko Děčína. Byl to chladný jarní den, kdy nacistická okupace svírala zemi železnou pěstí. Jeho matka, Božena Nováková, pracovala jako pomocná síla v místní škole. Otec, Josef Novák, byl dělník, který po večerech utápěl své frustrace v alkoholu. Rodina žila v malém domku na okraji vesnice, daleko od sousedů, daleko od zvědavých očí. Už jako dítě byl Jindřich jiný, vzpomíná jeho vzdálená sestřenice Věra, jedna z mála žijících příbuzných. Ostatní děti si hráli venku, smáli se, dováděli. On vždycky seděl sám, pozoroval. Měl takový zvláštní, prázdný pohled. Jakoby se díval skrz vás, ne na vás. Školní záznamy, které se dochovaly, mluví o nadprůměrně inteligentním, ale extrémně uzavřeném dítěti. Jindřich vynikal v matematice a fyzice, ale v sociálních interakcích selhával. Učitelé ho popisovali jako tichého, poslušného žáka bez problémů s chováním. Nikdo neviděl nebo možná nechtěl vidět, co se dělo za zavřenými dveřmi Novákova domu. Josef byl hrubý chlap, říká pamětník z vesnice, který si přeje zůstat v anonymitě. Když se napil, což bylo prakticky denně, byl všechno, co se hýbalo, Boženu, Jindřicha, psa. Kolikrát jsme slyšeli křik až k nám, ale to byla 50. léta. Nikdo se do cizích věcí nepletl. Božena Nováková byla popisována jako chladná, odtažitá žena. Po letech týrání se uzavřela do svého světa, kde jediným středobodem byl její syn.
Vytvořila s Jindřichem nezdravě těsný vztah, který ho izoloval od ostatních dětí. Učila ho, že lidé jsou zlí, že jim nemůže věřit, že jedině ona ho opravdu miluje. Ve 13 letech Jindřich poprvé projevil znepokojivé sklony. Sousedům začala mizet domácí zvířata. Kočky, králíci, dokonce i jeden pes. Nikdo nepodezříval tichého chlapce, který se vždy zdvořile zdravil a nosil domů samé jedničky. Až později jsme našli to místo v lese, vzpomíná další z vesničanů. Byla tam taková malá jeskyně, spíš jen prohlubeň ve skále. Uvnitř jsme našli kosti, srst, zbytky těl a zápisky. Matematické výpočty, kresby orgánů, všechno úhledně precizně zaznamenané. Jako nějaký vědecký deník. Nikdy jsme nezjistili, čí to bylo, ale teď už asi všichni víme. Jindřichovo dospívání bylo poznamenáno stále intenzivnějším domácím násilím. Když mu bylo 17, jeho otec v alkoholovém opojení spadl do řeky Labe a utopil se. Policie případ uzavřela jako nešťastnou náhodu. Nikdo se nepozastavil nad tím, že se to stalo na místě, kde Josef nikdy předtím nebyl, daleko od jeho obvyklých opileckých tras. Nikdo se neptal, proč měl na hlavě podivnou ránu, která vypadala, jako by ho někdo udeřil těžkým předmětem. Po Josefově smrti se Božena změnila, říká Věra. Začala chodit do kostela, modlit se, jako by cítila vinu, a Jindřich, ten najednou začal mluvit o tom, že chce studovat, stát se učitelem. Předtím o tom nikdy nemluvil. Jindřich absolvoval gymnázium s vyznamenáním a dostal se na matematicko-fyzikální fakultu v Praze. Ve městě se cítil ztracený, nepatřičný. Jeho sociální neobratnost vynikala ještě víc mezi sebevědomými městskými studenty. Uzavřel se do světa čísel, vzorců a rovnic, kde všechno mělo svůj řád, svou logiku. Svět lidí mu zůstával cizí, nepochopitelný. Na fakultě si ho skoro nikdo nepamatuje, říká profesor Marek, který studoval ve stejném ročníku. Byl jako duch. Seděl vždycky v poslední řadě, nikdy se nehlásil, nikdy nechodil na koleje ani na večírky. Ale jeho seminární práce byly brilantní. Měl matematické myšlení, jaké jsem u studenta nikdy neviděl. Jindřichova matka zemřela během jeho studií na rakovinu. Její smrt ho zdánlivě nezasáhla. Zařídil pohřeb, prodal domek a bez jediné slzy se vrátil ke studiu. Ale něco se v něm změnilo. Začal pozorovat lidi. Systematicky detailně. Zapisoval si jejich zvyky, rutiny, slabosti, zvlášť se zaměřoval na mladé ženy. Měl takový černý notes, vzpomíná jeho bývalý spolubydlící. Psal si do něj pořád. Myslel jsem, že to jsou matematické poznámky. Jednou jsem do něj nahlédl, když nebyl doma. Byly tam výpočty, ale nejen tak ledajaké. Vypočítával, jak dlouho vydrží člověk bez kyslíku v různých situacích. Kolik síly je potřeba k zlomení různých kostí. Jaké chemikálie způsobují jakou bolest. Když jsem se ho na to ptal, řekl mi, že je to výzkum pro jeho diplomovou práci o biofyzice. Znělo to logicky, tak jsem to pustil z hlavy. Po dokončení studia v roce 1965 Jindřich krátce pracoval jako výzkumný asistent na fakultě. Jeho kolegové ho popisovali jako precizního, spolehlivého, ale chladného člověka, který nikdy nechodil na kávu, nikdy se nepřidal k hovoru, nikdy se neusmál na žádný vtip. Ve roce 1970 se Jindřich přestěhoval do Ústí nad Labem, kde získal místo učitele matematiky na místním gymnáziu. Bylo mu 30 let, ale vypadal starší. Vysoký, hubený muž s prořídlými vlasy a brýlemi s tlustými skly. Vždy upraven, vždy v obleku, vždy s aktovkou. Dokonalý obraz spořádaného socialistického občana. Nastoupil k nám po politických čistkách, kdy vyhodili polovinu učitelského sboru, vzpomíná bývalá kolegyně Hana Dvořáková. Byl tichý, nevyčníval, vždycky odvedl svou práci. Nikdy nedělal problémy, to se tehdy cenilo. Nikdo se neptal, odkud přišel nebo proč. Jen jsme byli rádi, že máme kvalifikovaného matematikáře, těch byl po normalizačních čistkách nedostatek. Jindřich si koupil byt ve starém činžovním domě na okraji města. Třípokojový byt v prvním patře, který předtím patřil židovské rodině deportované během války do koncentračního tábora. Místní říkali, že v tom domě straší, že v noci je slyšet divné zvuky, pláč, sténání. Nikdo netušil, že zvuky, které slyší, nepocházejí z minulosti.
Zdravil, když potkal sousedy, ale nikdy se nedal do řeči, říká bývalá sousedka Marie Prchalová. Chodil pravidelně do práce, vracíval se kolem 4. V sobotu dopoledne nakupoval v samoobsluze na rohu, vždycky to samé. Konzervy, chléb, mléko. Nikdy neměl návštěvy, nikdy nepořádal večírky, neměl televizi, nevycházel večer ven. Perfektní soused, žádný hluk, žádné problémy. Kdo by tušil? Jako učitel byl Jindřich respektován, ale neoblíben. Jeho hodiny byly strukturované, precizní, bez prostoru pro kreativitu nebo diskusi. Vyžadoval absolutní poslušnost a respekt. Studenti se ho báli, ale jeho hodiny patřily k nejefektivnějším na škole. Jeho třída pravidelně vyhrávala matematické olympiády. Ředitel byl spokojený, rodiče byli spokojení. Nikdo se neptal, co se děje za zavřenými dveřmi třídy, když Jindřich zůstával po škole se studentkami, které potřebovaly doučování. Markéta Horáková byla výjimečná dívka. V 17 letech už měla za sebou několik úspěchů v celostátních soutěžích v klavíru, mluvila plynně anglicky a německy a chystala se na studia medicíny. Měla husté kaštanové vlasy, které jí spadaly až k pasu, velké hnědé oči a nakažlivý smích. Pocházela ze vzdělané rodiny. Otec byl lékař, matka učitelka na základní škole. Byla jejich jediné dítě, jejich pýcha, jejich budoucnost. Byla to taková živá, veselá holka, vzpomíná její nejlepší kamarádka Lenka Svobodová. Všichni ji měli rádi. Kluci po ní šíleli, ale ona se soustředila hlavně na školu a na klavír. Měla takové plány, chtěla cestovat, pomáhat lidem. Říkala, že se stane doktorkou bez hranic a bude zachraňovat děti v Africe. Osudný večer 15. března roku 1987 začal jako každá jiná sobota. Markéta měla dopoledne hodinu klavíru, pak pomáhala matce s nákupem a odpoledne se učila na pondělní test z matematiky. Volala mi, kolem 5, říká Lenka se slzami v očích. Ptala se, jestli půjdu na tu narozeninovou oslavu k Petrovi. Původně jsem nechtěla, měla jsem moc učení, ale ona mě přemluvila. Říkala, že na tu oslavu půjde jen na chvilku, protože jí naši dovolili být venku jen do 10. Kdyby tam nešla, možná by dnes žila. Petr Dvořák slavil 18. narozeniny v bytě svých rodičů, kteří odjeli na víkend na chatu. Byt se nacházel v panelovém domě na sídlišti, asi 20 minut chůze od Markétina domova. Na oslavě bylo asi 15 lidí, většinou spolužáci z gymnázia, alkohol, cigarety, hudba, běžná teenagerská party v socialistickém Československu 80. let. Markéta přišla kolem 7, vzpomíná Petr. Byla trochu nervózní, nikdy předtím nebyla na takové akci. Vypila 1 pivo, možná 2. Kolem 9. řekla, že musí jít domů, aby to stihla do 10, jak slíbila rodičům. Nabízel jsem jí, že ji doprovodím, ale odmítla. Říkala, že to není daleko a že se nebojí. Kdybych tušil, co se stane, nikdy bych ji nenechal odejít samotnou. Markéta opustila party přesně v 9 hodin a 20 minut. Venku už byla tma, ale ulice byly dobře osvětlené. Vydala se s kratkou přes park, kterou chodila pravidelně. Normálně by jí cesta domů trvala 20 minut. Měla dorazit před 10. Nikdy nedorazila. Čekali jsme do půlnoci, vzpomíná, s bolestí v hlase její matka Marie Horáková. Pak jsme začali obvolávat její kamarády. Nikdo nevěděl, kde je. Všichni říkali, že odešla z té oslavy před 10. V 1 hodinu ráno jsme zavolali na policii. Řekli nám, že nemůžou nic dělat, dokud neuplyne 24 hodin od zmizení. Že je to nejspíš jen vzdorovitá puberťačka, která se potuluje po městě. Neznali naši Markétu. Ona by nikdy neporušila slib. Nikdy by nás takhle netrápila. Zatímco zoufalí rodiče čekali, Markéta už byla v moci Jindřicha Nováka. Ten večer nebyl náhodný. Žádné z jeho činů nebyly náhodné. Všechno pečlivě plánoval, propočítával, analyzoval rizika. Markétu si vybral už dávno. Pozoroval jí měsíce, zapisoval si její pohyby, její zvyky, její slabosti. Byl jejím učitelem matematiky, říká vyšetřovatel Janda. Podle toho, co jsme později našli v jeho denících, byl jí posedlý už od chvíle, kdy nastoupila do jeho třídy.
Psal o ní jako o dokonalé, o té pravé. Čekal na vhodnou příležitost, plánoval to celé měsíce. Věděl o té narozeninové oslavě, věděl, kudy půjde domů. Možná dokonce věděl, že musí být doma do 10. Z rekonstrukce události, která byla provedena o několik let později na základě Jindřichových deníků a výpovědí svědků, víme, že čekal v parku ve svém autě, starém béžovém Wartburgu. Když Markéta procházela kolem, předstíral, že má poruchu motoru a požádal ji o pomoc. Jako svého učitele ho poznala a neměla důvod se bát. Ta dívka byla vychovaná, slušná, říká psycholog, který později analyzoval případ. Učitel byl autorita, kterou respektovala. Ani ve snu by jí nenapadlo, že by jí mohl ublížit člověk, kterého znala, kterému důvěřovala. Co přesně se stalo v příštích minutách, se můžeme jen domýšlet. Z Jindřichových záznamů víme, že použil chloroform, který ukradl ze školní laboratoře. Markéta ztratila vědomí a on ji naložil do kufru auta. Celá akce netrvala déle než minutu. Nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. Odvezl ji do svého bytu, kde měl už vše připraveno. Speciálně upravený pokoj bez oken se zvukotěsnou izolací. Železné kruhy připevněné ke zdi, stůl s nástroji, kamera na stativu. To, co následovalo, je příliš děsivé, abychom to zde popisovali, říká Janda. Z jeho deníků a videozáznamů víme, že Markéta žila ještě několik dní. Snažila se prosit, vyjednávat, slibovala, že nikomu nic neřekne, jestli ji pustí. Ale on nikdy neměl v úmyslu ji pustit. Pro něj to byl experiment, výzkum, jako když pozoruje chemickou reakci nebo matematický problém. Mezitím policie konečně zahájila vyšetřování. Ale od začátku bylo jasné, že případ neberou příliš vážně. Komunistické Československo nerado přiznávalo, že by se v socialistické společnosti mohly dít takové věci jako únosy a vraždy. Oficiální linie byla, že Markéta nejspíš utekla na západ, jako mnoho jiných mladých lidí toužících po svobodě. Policisté nám přímo řekli, že si nemáme dělat naděje, že ji ještě někdy uvidíme, vzpomíná otec Markéty, doktor Horák. Prý všechny indicie ukazují na to, že plánovala útěk. Jaké indicie? Naše dcera milovala svůj domov, svou rodinu, svou zemi. Měla zde budoucnost, měla sny. Proč by utíkala? Ale oni nás neposlouchali. Tehdy jsme nevěděli, že je to proto, že skutečná pravda byla mnohem horší, než si kdokoliv dokázal představit. Jediný, kdo bral případ vážně, byl mladý policista Václav Janda. Sám měl doma dceru, jen o pár let mladší než Markéta. Nemohl se smířit s myšlenkou, že by někdo jen tak zmizel beze stopy. Začal vyšetřovat na vlastní pěst ve svém volném čase. Našel jsem svědka, říká Janda. Starou paní, která venčila psa v parku nedaleko místa, kde Markéta zmizela. Viděla auto, béžový Wartburg, zaparkované s otevřenou kapotou. Viděla muže, který se u něj skláněl. Popsala ho jako vysokého, hubeného, s brýlemi. A co bylo nejdůležitější, všimla si školního znaku na jeho aktovce, kterou měl položenou na sedadle. Znak našeho gymnázia. Jenže když Janda přišel s touto informací za svými nadřízenými, narazil na zeď nezájmu. Případ byl prakticky uzavřen. Markéta Horáková byla oficiálně vedena jako pohřešovaná, pravděpodobně emigrovala. Po zmizení Markéty Horákové život v Ústí nad Labem zdánlivě pokračoval bez povšimnutí. Komunistické úřady nedovolily, aby se o případu příliš mluvilo. V místních novinách vyšla jen krátká zpráva o pohřešované dívce s žádostí o jakékoliv informace. Žádná fotografie, žádné podrobnosti. Jakoby Markéta byla jen statistickou položkou, ne milovanou dcerou a nadějnou studentkou. Jindřich Novák se vrátil ke svému běžnému životu. Každé ráno v 7 hodin odcházel do školy, v kapse oblek perfektně vyžehlený, boty naleštěné, aktovka v ruce. Učil matematiku, opravoval testy, účastnil se pedagogických porad. Nikdo na něm nepozoroval žádnou změnu, žádné známky nervozity nebo viny. Vlastně si vzpomínám, že těsně po zmizení té dívky byl na pedagogické poradě, říká jeho bývalá kolegyně Hana Dvořáková. Diskutovalo se o tom, jak to vysvětlit studentům, co jim říct. Jindřich navrhl, abychom jim řekli pravdu, že nejspíš utekla na západ a zdůraznili, jaké nebezpečí takové rozhodnutí představuje. Mluvil klidně,
Věcně, jako by rozebíral matematický problém. Teď, když o tom přemýšlím, běhá mi mráz po zádech. Václav Janda se však odmítal vzdát. Ve svém volném čase dál vyšetřoval zmizení Markéty navzdory nezájmu svých nadřízených a stále silnějším narážkám, že by se měl věnovat skutečné policejní práci. Začal jsem systematicky procházet všechny zaměstnance, gymnázia, které Markéta navštěvovala, vypráví Janda. Zaměřil jsem se hlavně na muže, kteří by odpovídali popisu svědkyně z parku. Vysoký, hubený, s brýlemi. Problém byl, že takových učitelů bylo na škole několik a všichni měli alibi pro večer, kdy Markéta zmizela. Jindřich Novák tvrdil, že byl doma, sledoval televizi. Žil sám, takže to nikdo nemohl potvrdit ani vyvrátit. Ale neměl jsem proti němu žádné důkazy, jen intuici. A na tu se nedalo ve vyšetřování spoléhat. Janda měl však větší problém. O 3 měsíce později, 8. června 1987, zmizela další dívka, Petra Kleinová, 19letá studentka zdravotnické školy. Zmizela cestou z večerní směny v nemocnici, kde pracovala jako pomocná síla. Stejně jako v případě Markéty, i tady existoval svědek, který viděl podezřelé auto, béžový Wartburg. Jenže tentokrát neviděl řidiče. Teprve když zmizela Petra, začali moji nadřízení brát věc vážněji, říká Janda. 2 pohřešované dívky ve stejném městě, v rozmezí 3 měsíců, to už nebylo možné jen tak zamést pod koberec. Ale místo toho, aby propojili oba případy, trvali na tom, že jde o náhodu. Že Markéta nejspíš opravdu utekla a Petra se stala obětí nějaké nehody nebo jednorázového útoku. Československá státní bezpečnost pečlivě kontrolovala informace, které se dostávaly na veřejnost. Byla to doba těsně před pádem komunismu, kdy systém už praskal ve švech, ale stále se snažil udržet zdání, že v socialistické společnosti neexistuje zločin, že sexuální deviace, sériové vraždy a únosy jsou výhradně produktem kapitalistického západu. Dostali jsme příkaz Šora, vzpomíná bývalý důstojník z TB, který si nepřeje být jmenován. Žádné tiskové konference, žádné veřejné pátrání, žádné detaily o vyšetřování, řekli nám, že nechceme vyvolávat paniku, že je to citlivá věc vzhledem k politické situaci. Ve skutečnosti se báli, že by to poškodilo obraz dokonalé socialistické společnosti, kterou se snažili prezentovat. Ale Janda se nenechal odradit. Začal systematicky mapovat všechny učitele, kteří měli kontakt s oběma zmizelými dívkami, a našel spojení. Jindřich Novák učil matematiku na gymnáziu, kde studovala Markéta, ale zároveň vedl večerní doučování pro zdravotnickou školu, kam chodila Petra. Když jsem to zjistil, bylo to jako rána bleskem, říká Janda. Najednou všechno dávalo smysl. Muž, který měl přístup k oběma dívkám, muž, který odpovídal popisu svědkyně, muž, který žil sám bez alibi v bytě s velkým sklepem, ale pořád jsem neměl žádný skutečný důkaz, jen podezření, a to nestačilo na zatykač, zvlášť uváženého učitele s bezúhonnou pověstí. Jindřich mezitím pokračoval ve svém dvojím životě. Ve dne respektovaný pedagog, v noci monstrum. Petra Kleinová se stala jeho druhou obětí, ale zdaleka ne poslední. Z jeho deníků, které byly později nalezeny, víme, že experimentoval s různými metodami, zdokonaloval své techniky, učil se z každé oběti. Četl jsem ty deníky, říká psycholog, který později analyzoval případ. Byly psané klidným metodickým stylem. Žádné emoce, žádná vášeň, jen chladná vědecká preciznost. Popisoval své oběti jako subjekty experimentů, jejich utrpení jako reakce na stimuly. Bylo to, jako by četl laboratorní záznamy, ne deník sériového vraha. V listopadu roku 1987 zmizela třetí dívka Jana Procházková, 18letá prodavačka z místního obchodního domu. Tentokrát však měl Jindřich smůlu. Janu postrádala matka samoživitelka, která pracovala na směny a často nechávala dceru samotnou doma. Když se Jana nevrátila z večerní procházky se psem, její matka zavolala policii okamžitě, ne až po 24 hodinách, jak bylo tehdy zvykem. A policie tentokrát reagovala rychle. Měli jsme svědka, říká Janda. Člověka, který venčil psa ve stejném parku jako Jana. Viděl ji, jak mluví s mužem v béžovém Wartburgu.
Muž jí ukazoval něco v kufru auta. Pak náš svědek odešel. Byl to první skutečně spolehlivý svědek, kterého jsme měli. A jeho popis pachatele odpovídal Jindřichovi Novákovi do posledního detailu. Jenže když Janda přišel s těmito informacemi za svým nadřízeným majorem Kořínkem, narazil na nečekaný odpor. Major mu řekl, že případ přebírá státní bezpečnost, že jde o citlivou záležitost a nařídil mu, aby se od vyšetřování držel dál. Václav Janda strávil v Novákově sklepě jen 20 minut. Víc si netroufal, bál se, že by ho někdo mohl zpozorovat. Ale těch 20 minut stačilo, aby si potvrdil své nejhorší obavy. Ve sklepě našel několik osobních věcí, které podle jeho informací patřily zmizelým dívkám. Náušnice, o kterých rodiče Markéty Horákové řekli, že je měla v den zmizení. Zdravotnickou kartičku Petry Kleinové. Psí známku, kterou měl na obojku pes Jany Procházkové, který byl nalezen toulající se po parku v den jejího zmizení. Byly tam i další věci, říká Janda tiše. Věci, o kterých nemůžu ani po těch letech mluvit. Věci, které mě dodnes pronásledují ve snech. Věděl jsem, že jsem našel našeho muže. Ale také jsem věděl, že důkazy, které jsem získal nelegálně, nemůžu použít u soudu. Potřeboval jsem najít způsob, jak přimět své nadřízené, aby brali Nováka vážně, jak je přesvědčit, aby provedli důkladnou, oficiální prohlídku. Janda se rozhodl pro zoufalý krok. Anonymně zavolal na policii a nahlásil, že viděl podezřelého muže vcházet do Novákova sklepa. To byl dostatečný důvod pro okamžitou kontrolu. V tu chvíli ještě netušil, že se tím dostává do smrtelně nebezpečné hry. Druhý den ráno jsme přišli provést oficiální prohlídku, vypráví Janda. Novák vypadal klidně, sebevědomně. Provedl nás bytem, odpovídal na otázky. Když jsme chtěli vidět sklep, bez zaváhání nás tam zavedl. A sklep byl prázdný, čistý. Jako by tam někdo včera celou noc uklízel. Nebyly tam žádné důkazy, žádné osobní věci obětí, nic z toho, co jsem viděl předchozí noc. Jen prázdné regály, staré noviny, běžné věci, které byste čekali ve sklepě normálního člověka. Janda byl v šoku. Věděl, co viděl. Věděl, že si to nevymyslel. Někdo musel Nováka varovat. Někdo, kdo měl přístup k informacím o plánované prohlídce. A v tu chvíli si uvědomil, že situace je ještě mnohem horší, než si myslel. Když jsme odcházeli, všiml jsem si něčeho na Novákově stole, pokračuje Janda. Byla to obálka s hlavičkou ministerstva vnitra. Novák ji rychle zakryl, ale já už jsem zahlédl adresáta. Byla adresována soudruhovi Jindřichu Novákovi osobně. Uvědomil jsem si, že Novák není jen nějaký učitel matematiky. Má konexe, vysoké konexe. Po návratu na stanici Janda konfrontoval majora Kořínka. Řekl mu, co viděl v Novákově sklepě předchozí noc a obvinil ho, že Nováka varoval. Kořínek zuřil, nazval Jandu paranoidním, obvinil ho z překročení pravomocí, z porušení protokolu. Pohrozil mu disciplinárním řízením, možná i vězením. Ale pak se stalo něco, co jsem nečekal, říká Janda. Druhý den ráno jsem našel na svém stole anonymní balíček. Malou krabici zabalenou v hnědém papíru bez zpáteční adresy. Uvnitř byly polaroidové fotografie a několik stran vytržených z deníku. Fotografie zachycovaly zmizelé dívky, živé, vyděšené, zjevně držené proti své vůli. A stránky z deníku, to byl Novákův rukopis, poznával jsem ho z předchozích dokumentů, které jsme od něj získali. Popisoval své experimenty, své subjekty. Bylo to děsivé čtení, ale byl to důkaz. Konečně důkaz, který jsem mohl předložit svým nadřízením. Jenže když se Janda podíval na datum posledního záznamu, zjistil, že je z předchozího dne, tedy z doby po jejich prohlídce Novákova bytu. A text obsahoval znepokojivou zmínku o přesunu operace na bezpečnější místo a o aktivaci protokolu B. V tu chvíli mi to došlo, říká Janda. Novák věděl, že se k němu blížíme. Věděl, že už nemůže pokračovat ve svém domě. Tak se přesunul jinam. Ale proč by mi někdo posílal tyto důkazy? Kdo by to udělal? A co znamenal ten protokol B? Janda předložil důkazy Kořínkovi, který nemohl ignorovat tak jasné usvědčující materiály. Byl sestaven speciální tým, který měl Nováka sledovat 24 hodin denně, ale Novák jakoby se vypařil.
Neobjevil se ve škole, jeho byt byl prázdný, jeho auto zmizelo, byla vydána celostátní výstraha. Mezitím se Janda snažil zjistit co nejvíc o Novákově minulosti, o jeho kontaktech, o čemkoliv, co by mohlo vysvětlit jeho náhlé zmizení a jeho zjevné konexe na vysokých místech. A to, co objevil, ho šokovalo. Novák nebyl jen učitel, vysvětluje Janda. V 60. letech během studií byl aktivním členem matematického kroužku na univerzitě. Ten kroužek byl krytím pro výběrovou skupinu, ze které StB rekrutovala své analytiky. Nejlepší matematické mozky v zemi byly lákány do služeb tajné policie. A Jindřich byl jedním z nich. Po dokončení studií Novák krátce pracoval pro oddělení šifer StB. Ale pak, po čistkách v roce 1970, byl oficiálně propuštěn ze služby a poslán učit na střední školu. Nebo to alespoň říkali oficiální záznamy. Ale ve skutečnosti, pokračuje Janda, Novák nikdy nepřestal pracovat pro StB. Byl převeden do přísně tajného oddělení, které se zabývalo takzvanými speciálními výslechy. Ve své podstatě to byla jednotka, která vyvíjela a testovala nové metody výslechu, nové způsoby, jak získat informace od neochotných subjektů. Mučení v podstatě, ale vědecky podložené systematické mučení. A co bylo nejšokující, jednotka měla oficiální povolení k experimentům na dobrovolnících. Termín dobrovolník byl v dokumentech definován jako osoba bez hodnoty pro socialistickou společnost. Politicky nespolehliví lidé, bezdomovci, prostitutky, mentálně nemocní. Lidé, které by nikdo nepostrádal. Ale Novák zašel příliš daleko, říká Janda. Začal si vybírat své vlastní subjekty. Mladé, zdravé dívky, které oficiálně nikdy neprocházely systémem. A začal experimentovat ne pro získání informací, ale pro své vlastní potěšení. Jenže měl krytí. Jeho nadřízený, člověk, který schvaloval jeho výzkum a zajišťoval, že nikdo nebude klást příliš mnoho otázek, byl náměstek ministra vnitra, doktor Miroslav Voráček. Voráček byl klinický psycholog, který v 50. letech pracoval v nechvalně známé věznici v Ruzyni, kde byli vyslýcháni a mučeni političtí vězni. V 60. letech se stal jedním z hlavních teoretiků vědeckých metod výslechu v socialistickém bloku. A v 70. letech po nástupu normalizace se vyšplhal až na pozici náměstka ministra vnitra pro státní bezpečnost. Voráček byl Novákovým komplice, říká Janda. Nejen nadřízený, nejen ten, kdo kryl jeho zločiny. Aktivní spolupachatel. Z dokumentů, které jsme později získali, víme, že se osobně účastnil některých Novákových experimentů. Poskytoval mu oběti, zajišťoval, aby případy nikdy nebyly vyšetřovány. A pak, když se věci začaly hroutit, když se o případy začala zajímat zahraniční média, varoval Nováka a pomohl mu zmizet. Tato informace všechno změnila. Už to nebyl jen případ sériového vraha. Byla to politická bomba. Vysoký představitel ministerstva vnitra zapletený do série brutálních vražd. StB přímo zapojená do krytí zločinů. V jakékoliv demokratické zemi by to byl skandál nejvyššího řádu. Ale v komunistickém Československu roku 1988 to bylo potenciálně výbušnější než cokoliv jiného. Náhle jsem pochopil, proč mi někdo poslal ty důkazy, říká Janda. Nebyl to jen nějaký anonymní informátor. Byl to někdo zevnitř systému, někdo, kdo věděl, co se děje a chtěl to zastavit. Někdo, kdo nemohl vystoupit veřejně, ale mohl pomoci mně. A já jsem začal tušit, kdo to byl. 3. března roku 1988 se stalo něco, co navždy změnilo průběh vyšetřování. Mladá žena jménem Alena Kovářová přišla na policejní stanici v Ústí nad Labem s šokujícím tvrzením. Byla sekretářkou na ministerstvu vnitra, konkrétně pracovala pro doktora Voráčka. A přinesla s sebou dokumenty. Dokumenty, které potvrzovaly všechno, co Janda podezříval a ještě mnohem více. Byla to ona, kdo mi poslal ten balíček s důkazy, říká Janda. Nemohla to udělat oficiálně, protože by riskovala nejen svou kariéru, ale i život. Ale když viděla, že se věci dávají do pohybu, že se začíná o případu mluvit i v zahraničních médiích, rozhodla se jednat otevřeněji. Řekla,
že už nemůže dál žít s tím, co ví, že každou noc se jí zdá o těch dívkách, o tom, co jim Novák a Voráček dělali. Alena Kovářová pracovala pro Voráčka 3 roky. Byla to tichá, nenápadná žena, která psala zprávy, objednávala kávu a organizovala schůzky. Nikdo si jí příliš nevšímal, což jí umožnilo vidět a slyšet věci, které nebyly určeny pro její oči a uši. Věděla jsem, že se děje něco špatného, řekla novinářům o mnoho let později, když už mohla mluvit svobodně. Doktor Voráček mýval pravidelné schůzky s mužem, kterému říkal náš výzkumník. Nikdy ho neuváděl jménem v žádných oficiálních dokumentech. Ale jednou jsem na jeho stole viděla složku s fotografiemi. Hrozné fotografie. Dívky připoutané ke stolům, dívky s popáleninami, dívky, které už nebyly naživu. A k tomu poznámky, grafy, tabulky, jako nějaká zvrácená vědecká studie. Alena Voráčkovi dokumenty systematicky kopírovala a schovávala. Neměla konkrétní plán, co s nimi udělá, ale věděla, že jednoho dne, až bude příležitost, musí vyjít na světlo. Když se pak v západoněmeckých novinách objevil článek o podezření, že československá policie kryje sériového vraha, uvědomila si, že její chvíle přišla. Přišla za mnou, protože jsem byl jediný policista, jehož jméno znala z médií v souvislosti s případem, vysvětluje Janda. Riskovala všechno. Kdyby ji odhalili, skončila by minimálně ve vězení, ale pravděpodobně by ji našli mrtvou jako oběť sebevraždy nebo nešťastné náhody. Takto StB obvykle řešila své problémy. Dokumenty, které Alena poskytla, byly děsivé, ale naprosto průkazné. Byly tam záznamy o subjektech experimentu, včetně fotografií, dat únosu, podrobných popisů provedených procedur a v některých případech i dat a způsobů terminace. Byly tam podpisy doktora Voráčka schvalující každý krok. A co bylo nejhorší, byly tam zmínky o dalších obětech, o kterých nikdo nevěděl. Dívkách, jejichž zmizení nikdo nenahlásil, protože je nikdo nepostrádal. Sirotcích, bezdomovkyních, dívkách z okraje společnosti, které systém selhal ještě dřív, než se staly oběťmi Nováka a Voráčka. Byl tam i takzvaný protokol B, říká Janda. Plán pro případ, že by se vyšetřování dostalo příliš blízko. Zahrnoval přesun operace do záložní lokace, zničení důkazů a v případě nutnosti i eliminaci nespolehlivých prvků, což znamenalo, že by Voráček bez váhání obětoval Nováka, kdyby to bylo nutné pro jeho vlastní ochranu, ale zatím to nebylo nutné. Voráček měl stále dost moci, aby případ kontroloval, aby ho odvedl jiným směrem. Když Janda předložil tyto důkazy svým nadřízeným, reakce byla nečekaná. Místo okamžitého zásahu proti Voráčkovi byl Janda odvolán z případu. Jeho nadřízení mu řekli, že důkazy, které předložili, jsou sfalšované, že je obětí dezinformační kampaně západních zpravodajských služeb. Byl přeložen na malou policejní stanici v pohraničí, fakticky degradován na pochůzkáře. Bylo to jasné znamení, říká Janda. Voráček měl dlouhé prsty. Dosáhl až k vedení naší policejní stanice. Možná ještě výš. Nechtěli skandál. Nechtěli, aby vyšlo najevo, že přední představitel ministerstva vnitra je spolupachatelem sériových vražd. Bylo snazší obětovat jednoho policejního poručíka, než riskovat mezinárodní ostudu. Alena Kovářová zmizela. Její byt byl nalezen prázdný, její osobní věci nedotčené. Oficiálně byla vedena jako pohřešovaná, pravděpodobně emigrovala, ale Janda věděl lépe. Věděl, že jí nejspíš potkal stejný osud jako dívky, o kterých přinesla důkazy. Byl jsem zoufalý, přiznává Janda. Věděl jsem, co se děje, měl jsem důkazy, ale nikdo mě neposlouchal. Systém se semkl, aby ochránil sám sebe. A mezitím někde tam venku Novák s Voráčkem pokračovali ve svých experimentech. Další dívky umíraly a já jsem nemohl nic dělat. Ale Janda nebyl sám, kdo znal pravdu. Kopie dokumentů, které mu Alena dala, se dostaly k několika dalším lidem. Jeden soubor měl novinář ze západního Německa, který psal původní článek. Další kopie byla zaslána skupině chartistů v Praze a třetí kopie se dostala k mladému ambicióznímu důstojníkovi StB jménem Karel Šťastný. Šťastný byl zvláštní případ, říká Janda.
Typický kariérista, který vstoupil do služeb z TB ne z ideologického přesvědčení, ale protože to byla cesta k moci a privilegiím. Ale na rozdíl od mnoha svých kolegů měl stále něco jako svědomí. A když viděl ty dokumenty, něco v něm se zlomilo. Uvědomil si, že tohle už není o politice, o udržování systému. Tohle bylo čisté zlo. A rozhodl se jednat. Šťastný kontaktoval Jandu v jeho novém působišti. Přišel za ním domů ve tmě s kapucí přes hlavu. Řekl mu, že ví, kde je Novák. Že ho sleduje z TB, ale ne, aby ho zatkla, nýbrž, aby ho chránila. Novák se skrýval v rekreačním středisku ministerstva vnitra v Krušných horách, formálně uzavřeném pro veřejnost z důvodu rekonstrukce. Řekl mi, že se tam něco děje, vzpomíná Janda. Že tam Novák není sám, že tam vozí dívky, mladé ženy a že žádná z nich se odtamtud nevrátila. Řekl mi, že Voráček je tam pravidelným návštěvníkem vždy v pátek večer. A řekl mi také, že už tam nebude chodit sám. Že začal brát kolegy, další lidi z ministerstva, že to, co začalo jako úchylný soukromý výzkum, se měnilo v něco ještě temnějšího, systematičtějšího. Šťastný neměl dost důkazů, aby přesvědčil své nadřízené, nebo možná věděl, že jeho nadřízení jsou součástí problému, ne součástí řešení. Tak přišel za Jandou. Řekl mu, že mu pomůže dostat se do střediska, zdokumentovat, co se tam děje a dostat důkazy ven, do zahraničních médií, mimo dosah z TB. Byl to šílený plán, říká Janda. Absolutně šílený. Měli jsme jít jen my dva proti neznámému počtu ozbrojených příslušníků z TB proti systému, který nás mohl rozdrtit jako hmyz. Ale co jsme měli dělat? Čekat, až se systém zhroutí sám? To mohlo trvat roky a mezi tím by umíraly další nevinné dívky. Akce byla naplánována na 15. dubna 1988, pátek, den, kdy měl Voráček přijet na svou pravidelnou návštěvu. Den, který měl navždy změnit životy všech zúčastněných. Rekreační středisko ministerstva vnitra se nacházelo hluboko v lesích Krušných hor, asi 30 kilometrů od nejbližší vesnice. Byl to komplex několika budov obklopených vysokým plotem s ostnatým drátem. Na první pohled vypadal jako běžné rekreační zařízení pro prominenty režimu, místo, kde si vysoký funkcionáři mohli užívat luxusu nedostupného běžným občanům, ale ve skutečnosti to bylo něco mnohem temnějšího. Když jsme se k tomu místu přiblížili, okamžitě jsem věděl, že něco není v pořádku, vzpomíná Janda. Kolem plotu byly rozmístěny hlídky mnohem více, než by člověk očekával u obyčejného rekreačního střediska. A ty hlídky nebyly jen obyčejní strážní. Byli to speciálně vycvičení příslušníci z TB, ozbrojení samopaly. Jakoby střežili vojenský objekt, ne místo pro odpočinek. Janda a Šťastný přijeli k středisku v pátek odpoledne těsně před soumrakem. Šťastný byl v uniformě z TB, což jim umožnilo projet první kontrolou na příjezdové cestě bez problémů. Janda se skrýval v kufru auta. Plán byl jednoduchý, možná až příliš jednoduchý. Šťastný měl využít svého postavení, aby se dostal do střediska pod záminkou inspekce. Jakmile by byli uvnitř, měli najít důkazy o tom, co se tam děje, všechno zdokumentovat pomocí malého fotoaparátu, který Janda propašoval, a pak se dostat zpět ven. Celá akce měla trvat maximálně hodinu. Už od začátku jsem věděl, že něco není v pořádku, říká Janda. Šťastný byl nervózní, mnohem nervóznější, než by měl být. Když jsme projížděli druhou kontrolou u hlavní brány, všiml jsem si, že strážný na něj zvláštně pohlédl, jako by ho poznával. A pak do vysílačky něco řekl, něco, co jsem neslyšel. V tu chvíli jsem pocítil, že se možná řítíme do pasti. Ale bylo příliš pozdě na to vrátit se. Už byli uvnitř areálu, jeli po úzké cestě k hlavní budově. A právě v té chvíli uviděli auto přijíždějící v protisměru. Velký černý Tatra 630, vůz, který používali jen ti nejvyšší představitelé státu. Šťastný zastavil, vzpomíná Janda. Musel jsem vylézt z kufru, protože jsme potřebovali udělat místo pro to druhé auto. Cesta byla příliš úzká. A právě ve chvíli, kdy jsem vystoupil, to druhé auto také zastavilo a z něj vystoupil muž. Vysoký štíhlý muž s brýlemi a prošedivělými vlasy. Okamžitě jsem ho poznal z fotografií, které jsem viděl. Byl to doktor Voráček. Co se stalo potom,
popisuje Janda jako nejpodivnější okamžik svého života. Voráček se na něj podíval, na okamžik vypadal překvapeně, ale pak se jeho tvář rozjasnila v úsměvu. Přátelském úsměvu, jako by vítal starého známého. Poručík Janda, předpokládám, řekl. Jsem rád, že jste konečně dorazil. Čekáme na vás. V tom okamžiku si Janda uvědomil, že něco je velmi, velmi špatně. Otočil se ke šťastnému, ale ten už mířil pistolí na jeho hruď. Omlouvám se, Václave, řekl tiše. Nedali mi na výběr. Buď tě přivedu, nebo zabijí mou rodinu. Janda byl zatčen, odzbrojen a odveden do hlavní budovy. Cestou viděl věci, které ho pronásledují dodnes. Budova, která zvenku vypadala jako luxusní rekreační objekt, byla uvnitř přeměněna na něco mezi vězením, nemocnicí a mučírnou. Dlouhé chodby s uzamčenými celami, místnosti plné lékařského vybavení, operační stoly s koženými řemeny a nejhorší ze všeho zvuky, pláč, sténání, křik. Vedli mě chodbou a já jsem slyšel ty zvuky, říká Janda. Hlas se mu chvěje i po tolika letech. Lidé v bolesti, v agónii, ženy, dívky. Křičeli o pomoc, prosili, modlili se. Některé už jen tiše naříkali, jako by v nich nezůstala žádná síla ke křiku. Nikdy na to nezapomenu. Nikdy. Janda byl zaveden do kanceláře v prvním patře. Luxusně zařízené místnosti s kobercem, křesly, barem plným západního alkoholu. A tam, sedící za masivním dubovým stolem, byl Jindřich Novák. Vypadal jinak, než jak si ho Janda pamatoval. Byl bledší, hubenější, s kruhy pod očima. Ale jeho pohled byl stále stejný. Chladný, analytický, bez špetky emocí. Posaďte se, poručíku, řekl Novák, jako by hostil návštěvu na čaji, ne jako by mluvil se zatčeným policistou. Musím říct, že jste mě překvapil. Nečekal jsem, že se dostanete tak daleko. Většina lidí by se vzdala po prvním varování, ale vy jste houževnatý. To je vlastnost, kterou obdivuji. Voráček, který vstoupil do místnosti za Jandou, se posadil do křesla v rohu. Vypadal pobaveně, jako by sledoval zajímavou divadelní hru. Víte, poručíku, pokračoval Novák, my dva jsme si v mnohém podobní. Oba jsme pozorovatelé, analytici. Zajímá nás, jak věci fungují, jak se lidé chovají v extrémních situacích. Jediný rozdíl je v tom, že já jsem ochoten jít dál ve svém výzkumu. Překročit hranice, které společnost arbitrárně stanovila. Janda cítil, jak v něm narůstá vztek, ale snažil se zachovat klid. Věděl, že jeho jedinou nadějí je získat čas, zjistit co nejvíce informací a možná, jen možná, najít způsob, jak se dostat ven. Co přesně tady děláte? Zeptal se. Jaký výzkum může ospravedlnit únos a mučení nevinných? Dívek? Novák se usmál, jako by byl potěšen otázkou. Vstal a přešel k velké mapě na zdi. Byla to mapa Československa posetá červenými špendlíky. Každý tento bod označuje jednu z našich stanic, vysvětlil. Místa jako toto, rozmístěná po celé zemi. Některá jsou menší, jen malé chaty v lesích. Jiná jsou větší, jako naše zařízení tady. Ale všechna slouží stejnému účelu, výzkumu lidského chování pod extrémním tlakem. Voráček se naklonil dopředu, očividně nadšený, že může vysvětlit svou práci. Víte, poručíku, lidská psychika je úžasně komplexní věc, řekl. Jak lidé reagují na strach, na bolest, na izolaci? Jak rychle se vzdají svých morálních zásad, když jsou vystaveni určitým stimulům? Je to fascinující oblast výzkumu, ale tak nedostatečně prozkoumaná kvůli nesmyslným etickým omezením. Janda se snažil ovládnout nevolnost, která ho přepadla. Kolik? Zeptal se tiše. Kolik lidí jste takto zkoumali? Novák a Voráček si vyměnili pohled, jako by zvažovali, zda mu odpovědět. Nakonec Novák pokrčil rameny. Od začátku programu v roce 1972 přibližně 300 subjektů. Většinou ženy a dívky, protože vykazují nejzajímavější spektrum reakcí. Ale experimentovali jsme i s muži, s různými věkovými skupinami. Výsledky jsou neocenitelné. 300 lidí. 300 životů zničených ve jménu výzkumu. Janda cítil, jak se mu svírá žaludek. A co s nimi děláte potom? Zeptal se, i když si byl téměř jistý, že zná odpověď.
Když subjekt vyčerpá svůj výzkumný potenciál, je eliminován, řekl Voráček suše, jako by mluvil o vyhazování starých laboratorních potkanů. Žádné stopy, žádní svědci, dokonalý systém. V tom okamžiku si Janda uvědomil, že se nedostane živý ven. Že ho přivedli jen proto, aby mu ukázali rozsah své operace, než ho eliminují stejně jako své ostatní oběti. Ale ještě nebyl připraven vzdát se. A váš výzkum? Komu slouží? Zeptal se. Kdo to financuje? Kdo to schvaluje? Voráček se zasmál. Jste naivní, poručíku. Tohle není nějaká izolovaná operace dvou šílenců, jak jste si myslel. Tohle je oficiální výzkumný program Ministerstva vnitra, schválený na nejvyšších místech. Naše metody jsou možná nekonvenční, ale výsledky jsou vysoce ceněny. Nejvyšší místa, zopakoval Janda. Ministr ví, co se tady děje? Ministr? Voráček se znovu zasmál. Ministr je jen figurka, mluvím o mnohem vyšších místech. O lidech, kteří skutečně řídí tuto zemi, ne o těch, kteří jen vystupují na tribunách. V tu chvíli byl rozhovor přerušen příchodem dalšího muže. Byl to vysoký ramenatý muž ve vojenské uniformě bez označení hodnosti. Přišel přímo k Voráčkovi a něco mu pošeptal do ucha. Voráček se zamračil, pak přikývl. Zdá se, že máme menší problém, poručíku, řekl, když muž odešel. Vypadá to, že váš přítel poručík Šťastný nebyl tak spolehlivý, jak jsme doufali. Předtím, než vás přivedl sem, poslal několik dokumentů zahraničním novinářům, včetně přesné lokace tohoto zařízení. Janda cítil záblesk naděje. Šťastný ho možná zradil, ale zároveň se pojistil. Zajistil, že pravda vyjde najevo, i kdyby oni dva to nepřežili. Co budeme dělat? Zeptal se Novák, poprvé vypadal nervózně. Aktivujeme protokol C, řekl Voráček klidně. Okamžitá evakuace, přesun všech cenných subjektů do záložního zařízení, likvidace všech důkazů. A samozřejmě, podíval se na Jandu, likvidace všech bezpečnostních rizik. Janda věděl, že mu zbývá jen málo času. Musel jednat teď, nebo nikdy. Když dva muži diskutovali o detailech evakuace, nenápadně se rozhlédl po místnosti, hledal něco, cokoliv, co by mohl použít jako zbraň. Kolik času máme? Zeptal se Novák. Podle našich informací byli novináři na hranicích před hodinou, odpověděl Voráček. Pokud se jim podaří projít, mohou být tady za 2, možná 3 hodiny. Ale pochybuji, že se dostanou tak daleko. Naši lidé na hranicích je zadrží pod nějakou záminkou. A co když ne? Novák vypadal stále nervózněji. Co když se sem dostanou? Co když objeví? To se nestane, přerušil ho Voráček ostře. Nikdo se sem nedostane. A i kdyby, nenajdou nic. Všechno bude pryč, včetně nás. Jejich rozhovor byl přerušen zvukem sirény. Pronikavý, pulzující zvuk, který zněl celou budovou. Co to sakra? Voráček vyskočil a běžel k oknu. Venku bylo vidět pohyb. Lidé běhající sem a tam, světla aut. Ve tom okamžiku se rozletěly dveře a dovnitř vpadl stejný vojenský důstojník jako předtím, tentokrát se zbraní v ruce. Máme narušení perimetru, vykřikl. Několik vozidel projelo hlavní bránou. Vypadá to jako policejní auta, ale nejsou to naši lidé. Voráček zbledl. To není možné. Nikdo nemůže vědět. Šťastný, řekl Janda tiše. Nejen novináři. Kontaktoval i policii. Skutečnou policii, ne vaše loutky. V té chvíli využil Janda všeobecného zmatku. Vrhl se na Voráčka, srazil ho k zemi a vytrhl mu pistoli z pouzdra. Namířil Jina Nováka, který stál jako přimrazený. Nikdo se nehýbejte, řekl klidně. Všichni zůstaňte tam, kde jste. Vojenský důstojník namířil svou zbraň na Jandu, ale váhal vystřelit. Situace byla patová. Nebuďte směšný, poručíku, řekl Voráček stále ležící na zemi. I kdyby to byla policie, nikdy se nedostanou dovnitř živí. Máme tady 30 ozbrojených mužů. A i kdyby se jim to podařilo, myslíte, že vám někdo uvěří? Myslíte, že se postaví proti ministerstvu vnitra, proti celému systému? Možná ne, připustil Janda. Ale minimálně dnes už nikdo další nezemře ve vašich experimentech. Venku se ozývala střelba, výkřiky, zvuky rozbíjeného skla.
Zdálo se, že útočníci, ať už to byl kdokoliv, se rychle přibližují k hlavní budově. Novák náhle vypadal, jako by se zhroutil. Klesl do křesla, tvář měl popelavou. Je konec, řekl tiše. Všechno je ztraceno. Drž hubu, vyštěkl. Na něj Voráček. Nic není ztraceno. Pořád máme čas se dostat ven, zadním vchodem. Auta jsou připravena. Můžeme být přes hranice dřív, než se to všechno provalí. Ale Novák jako by ho neslyšel. Díval se přímo na Jandu. Víte, poručíku, řekl tiše, vy jste nikdy nepochopil, o co tady šlo. Nikdy jste nepochopil důležitost našeho výzkumu. To, co jsme tady dělali, mohlo změnit svět. Mohlo nám dát nástroje k ovládání lidské mysli jako nikdy předtím. Představte si to. Společnost bez zločinu, bez neposlušnosti, bez odporu. Dokonalý systém. Za cenu kolika? Životu? Zeptal se Janda. Pokrok vždy vyžaduje oběti, odpověděl Novák klidně. Pak s překvapivou rychlostí na tak hubeného muže sáhl do šuplete stolu a vytáhl malou pistoli. Výstřel byl ohlušující v uzavřeném prostoru kanceláře. Ale k Jandovu překvapení nebyl cílem on. Novák namířil zbraň na svou vlastní hlavu a stiskl spoušť. Janda zíral v šoku, jak se tělo matematika sesunulo na stůl, z rány na spánku vytékala krev. Voráček křičel něco, čemu Janda nerozuměl. Vojenský důstojník se vrhl vpřed, ale Janda byl rychlejší. Vystřelil, zasáhl důstojníka do ramene a ten padl na zem. Je konec, Voráčku, řekl Janda, mířil pistolí na psychologa. Konec vašich experimentů, konec vašeho šílenství. Dveře kanceláře se rozletěly a dovnitř vpadlo několik mužů v policejních uniformách se zbraněmi v rukou. Jeden z nich byl šťastný, krvácející z rány na čele, ale živý. Václave, vydechl s úlevou. Díky bohu. Myslel jsem, že jsme přišli pozdě. Janda se na něj podíval s směsicí vzteku a vděčnosti. Zradil si mě. Musel jsem, řekl šťastný tiše. Byl to jediný způsob, jak tě dostat dovnitř. Jediný způsob, jak získat důkazy, ale nikdy jsem neměl v úmyslu tě tam nechat. Hned jak jsme tě předali, jel jsem pro posily. Skutečné policisty, ne z TB, lidi, kterým věřím. Janda pomalu přikývl. Pak se podíval na Voráčka, který seděl na zemi, zády opřený o stěnu, tvář masku čistého vzteku. Doktor Miroslav Voráček, řekl Janda formálně, jste zatčen za únosy, mučení a vraždy. Máte právo nevypovídat. Cokoliv řeknete, může být použito proti vám u soudu. Voráček se zasmál. Byl to prázdný, dutý smích. Soud? Řekl posměšně. Nebuďte směšný, poručíku. Lidé jako já se před soudem neocitají. Nejpozději zítra budu volný a vy budete ten, kdo skončí za mřížemi. Za narušení přísně tajného vládního zařízení, za vraždu státního zaměstnance, kývl hlavou k mrtvému důstojníkovi. Za zradu socialistické vlasti? Tohle je šachy, poručíku, ne dáma. A vy jste právě ztratil královnu, ale Voráček se mýlil. Netušil, že svět okolo nich se již začínal měnit, že železná opona začínala praskat ve švech, že to, co se stalo v rekreačním středisku v Krušných horách, se stane jedním z katalyzátorů pádu režimu, který tak dlouho podporoval jeho zvrácenosti. 18. dubna roku 1988 se v západoněmeckých novinách objevil článek s titulkem Hrůza v československých lesích. Tajná mučírna StB odhalena. Byl doprovázen fotografiemi, které tajně pořídil Karel, šťastný během akce v rekreačním středisku. Fotografie, které šokovaly svět, cely s připoutanými dívkami, mučící nástroje, lékařské záznamy o experimentech a především tváře obětí, některých stále živých, jiných již mrtvých, zdokumentovaných s chladnou vědeckou precizností. Československé úřady se pokusili skandál ututlat. Označili článek za protisocialistickou provokaci, výmysl západních zpravodajských služeb. Ale bylo příliš pozdě. Příběh se rychle šířil mezinárodními médii. Západní diplomati požadovali vysvětlení. Mezinárodní organizace pro lidská práva volaly po nezávislém vyšetřování. A co bylo nejdůležitější, obyčejní lidé v Československu začali klást otázky. Pokud byl tento příběh lež, proč vláda neumožní novinářům navštívit inkriminované místo? Proč nejsou zveřejněny důkazy vyvracející tato tvrzení?
Proč tolik lidí spáchalo sebevraždu nebo zemřelo při autonehodě bezprostředně po vypuknutí skandálu? Byl to začátek konce, říká historik specializující se na období pozdního socialismu. Ne, že by tento incident sám o sobě způsobil pád komunistického režimu. Ten byl nevyhnutelný, systém byl v hluboké krizi, ekonomické i morální. Ale případ Voráček, jak se mu začalo říkat, byl jako jiskra, která zapálila doutnající trout. Ukázal lidem, že systém, který tvrdil, že je chrání, byl ve skutečnosti schopen těch nejhorších zvěrstev. A co víc, ukázal jim, že už se nebojí o tom mluvit. Pro Václava Jandu byly následující měsíce obdobím strachu a nejistoty. Jak Voráček předpověděl, byl zatčen, obviněn z vyzrazení státního tajemství a narušení vládního objektu. Strávil několik týdnů ve vazbě. Ale pak se stalo něco nečekaného. Dostával jsem dopisy, vzpomíná Janda. Stovky dopisů od obyčejných lidí z celé země. Vyjadřovali mi podporu, děkovali mi, že jsem odhalil pravdu. Některé z těch dopisů se ke mně dostaly až o mnoho let později, protože samozřejmě vězeňská správa je zadržovala. Ale vědomí, že tolik lidí stojí za mnou, mi dávalo sílu vydržet. Mezitím venku narůstal tlak. Disidentské skupiny organizovaly protesty požadující propuštění policisty, který odhalil pravdu. Zahraniční média sledovala případ s intenzivním zájmem. A co bylo nejdůležitější, uvnitř samotné komunistické strany začaly sílit hlasy volající po reformách, po větší transparentnosti, po skončení excesů tajné policie. V červenci roku 1988 byl Janda překvapivě propuštěn. Všechna obvinění proti němu byla stažena z nedostatku důkazů. Nikdy nedostal oficiální omluvu, nikdy nebyl rehabilitován, ale byl svobodný. Když jsem vyšel z vězení, svět venku se měnil, říká. Lidé se už nebáli mluvit. Na zdech se objevovaly nápisy Pravda o Voráčkovi. V samizdatových novinách vycházely články o případu. Bylo to, jako by nějaká hráz praskla a všechen ten strach a mlčení, které drželi systém pohromadě, najednou vyprchaly. Co se stalo s hlavními aktéry případu? Jindřich Novák byl mrtvý. Spáchal sebevraždu přímo před Jandovýma očima. Ale co doktor Voráček? Muž, který celou operaci řídil, muž, který měl na svědomí stovky životů. Voráček byl zatčen, to je pravda, říká Janda. Ale jak předpověděl, nikdy nestanul před veřejným soudem. Byl souzen v tajném procesu za zavřenými dveřmi. Dostal 10 let vězení, směšně nízký trest vzhledem k jeho zločinům. Ale i to bylo příliš mnoho pro muže jako on. V září 1989, jen pár měsíců před sametovou revolucí, byl nalezen mrtvý ve své cele. Oficiálně spáchal sebevraždu. Oběsil se na prostěradle. Ale vždycky jsem měl podezření, že pravda byla složitější. Že existovali lidé, kteří si nepřáli, aby Voráček někdy promluvil veřejně, aby sdílel, co věděl o systému, který tak dlouho sloužil. Karel Šťastný, muž, který zachránil Jandův život a pomohl odhalit pravdu, byl po revoluci vyznamenán za svou odvahu. Ale nikdy se nevzpamatoval z traumat, která zažil. Trpěl těžkými depresemi, nočními můrami. V roce 1995 spáchal sebevraždu, zanechal po sobě dopis, ve kterém napsal: Nemohu dál žít s tím, co jsem viděl, s tím, čeho jsem byl součástí. A co oběti? Co dívky, které přežily hrůzy výzkumu? Některé z nich našly cestu zpět do života. Založili rodiny, budovali kariéry, snažili se zapomenout. Jiné nikdy nepřekonali trauma, skončili v psychiatrických léčebnách, propadli alkoholu nebo drogám, některé si vzali život. Nejhorší je, že jsme nikdy nenašli všechny, říká Janda. Z dokumentů, které jsme získali, víme, že bylo nejméně 300 subjektů. Ale identifikovat jsme dokázali jen asi polovinu. Ostatní zůstávají nezvěstní, jejich rodiny nikdy nezjistí, co se jim stalo. A to je možná ten největší zločin ze všech. Ta nejistota, to nevědění, které nikdy nekončí. Po sametové revoluci v listopadu 1989 byly archivy StB částečně otevřeny. Mnoho dokumentů však bylo zničeno v posledních dnech režimu. Mezi nimi pravděpodobně i většina materiálů týkajících se výzkumného programu.
jak byla oficiálně nazývána operace Voráčka a Nováka. Víme jen to, co jsme dokázali zachránit z rekreačního střediska té noci, říká Janda. A je to jen zlomek celého příběhu. Kolik dalších takových míst existovalo po celé zemi? Kolik dalších lidí bylo zapojeno? Kolik obětí nikdy nebylo nalezeno? To jsou otázky, na které možná nikdy nedostaneme odpovědi. V roce 2010, více než 20 let po pádu komunismu, byl na místě bývalého rekreačního střediska v Krušných horách odhalen památník. Jednoduchý žulový kámen s nápisem na památku obětí, jejichž utrpení bylo utajeno, abychom nezapomněli. Na slavnostním odhalení byl přítomen i tehdy již penzionovaný policista Václav Janda. Když jsem tam stál, přemýšlel jsem o všem, co se změnilo, říká. O svobodě, kterou jsme získali, o světle, které nahradilo temnotu, ale také jsem myslel na to, co zůstalo stejné. Na to, jak snadno lidé zapomínají. Jak rychle se vracíme ke starým zvykům, ke slepé důvěře v autority, k přesvědčení, že to se přece u nás nemůže stát. Případ Voráček zůstává jednou z nejtemnějších kapitol československé historie. Připomínkou toho, k čemu může vést systém bez kontroly, bez odpovědnosti, bez respektu k základním lidským právům, ale je také příběhem o odvaze, o síle pravdy, o tom, že i v té nejhlubší tmě může jediná jiskra zažehnout požár, který nakonec přinese světlo. Často se mě lidé ptají, jestli toho lituji, říká Janda na závěr našeho rozhovoru. Jestli lituji, že jsem se do toho případu pustil, že jsem riskoval všechno, abych odhalil pravdu. A já jim vždycky odpovím stejně. Lituji jen jedné věci, že jsem nemohl zachránit více životů, že jsem nemohl přijít dřív. Venku se stmívá, za okny padá sníh, tiše pokrývá svět bílou přikrývkou. Václav Janda se dívá do dálky, oči plné vzpomínek, které nikdy nevyblednou. Víte, říká tiše, to nejděsivější na celém tom příběhu není to, co udělali Novák a Voráček. Lidé jako oni existují v každé společnosti, v každé době. To nejděsivější je systém, který jim to umožnil, systém, který se díval jinam, když mizely dívky, systém, který upřednostnil svou image před životy nevinných. A takový systém může vzniknout znovu, kdykoliv a kdekoliv. Stačí, aby dobří lidé mlčeli příliš dlouho.